Dobrý den, vážení zákazníci. Máme tady další díl našeho Inspiromatu a to dnešní díl bude věnován ochraně rostlin, tak jak jsme si v minulém díle slíbili. Aktuálně je období jahod. Jahody nám krásně kvetou, začínají se tvořit malé plody a my už dnes víme, že pokud jahody neošetříme, tak se budeme potýkat s plísní šedou. To jsou takové ty nahnělé, chlupaté jahody, které se vám potom na záhoně objeví. Tak, aby se nám tohleto nestalo, tak je ideální doba na aplikaci přípravku proti právě plísni šedé. A to je přípravek Teldor, anebo přípravek Rovral. Tyto přípravky oba dva se používají právě proti plísni šedé a používají se v době, kdy je 2 až 5% květů na rostlinách a samozřejmě pak ještě několikrát, maximálně třikrát. Vždy je to omezeno ochrannou lhůtou, která by vlastně měla být u rovralu, myslím si, 7 dnů, to znamená 7 dní před sklizní už bychom rovral neměli používat. Co je určitě zajímavé a dobré a co nám prodlouží dobu kvetení a tím pádem i násadu plodu, je vlastně přípravek Substral na krystalické hnojivo Substral na jahody. Toto hnojivo má několik úžasných výhod. Za prvé, hnojíte nejenom přes kořeny rostlin, ale hnojíte zároveň i přes listovou plochu. Tím pádem živiny dostává rostlina okamžitě a rychle a může je právě využít pro prodloužení kvetení a násadu plodu. Takže vřele doporučujeme krystalické hnojivo od Substralu na jahody. Další věc, kterou teď aktuálně zahrádkáři určitě řeší, tak je nárůst plevelů. Nárůst plevelů na jejich cestičkách, případně i třeba na dlažbě nebo na místech, kde plevel rád roste a nám nedělá radost. Máme tady v letošním roce výbornou variantu a to je Keeper nebo Plevel Block. Oba dva tyto přípravky jsou určený na dlouhodobou likvidaci úporných plevelů právě na cestičkách, v zákutích zahrad. Po aplikaci těchto dvou přípravků dojde k tomu, že vlastně účinná látka, která je v těchto dvou přípravcích, zahubí veškerý zelený listy a veškerý zelený rostliny, které aktuálně na pozemku jsou. A zároveň další účinná látka, která je v tomto přípravku též přimíchána, vytvoří herbicidní film na povrchu rostlin, na povrchu půdy a všechno, co prorůstá tímto herbicidním filmem, tak vlastně tyto dva přípravky spolehlivě zahubí. S tím, že Plevel Block máte k dispozici v rozprašovači, k okamžitému použití, a Keeper ředíte do postřikovače a aplikujete plošně na pozemek. Takže to máme vyčištěné cestičky a různá zákoutí. A jak říkám, oba dva tyto přípravky udrží ten povrch bez plevelů zhruba 3 až 4 měsíce. Vřele doporučujeme. No a poslední věc, které bych se dneska chtěl věnovat, tak je záležitost, která nás některé zaskočila v dnešním jaře, kdy se objevil škůdce zavíječ zimostrázový, který intenzivně žere buksusy. Jeho malé drobné housenky dokáží během několika dnů úplně totálně sežrat veškerý buksus, veškerou listovou plochu, která na buksusu je, a proto v některých oblastech decimuje populaci buksusů. Je to poměrně zásadní škůdce, kterého pokud jsme vyřešili teď na jaře, tak jsme bohužel ještě neskončili, protože tento motýl má v našich podmínkách dvě, někdy až tři generace. A právě druhá generace bude aktuální tak v polovině června, na konci června, na přelomu června, července. V tomto období je třeba zase zvýšit pozornost na buksusech, které jsme ochránili, pravidelně se koukat dovnitř do těch keřů, jestli tam ty zavíječi, ty housenky drobný už nejsou, a pak proti ním aktuálně zakročit. Nemá smysl zakročovat preventivně, protože tento škůdce vlastně a veškeré přípravky, které jsou určené pro jeho likvidaci, fungují tak, že zabíjí přímo housenky, které na tom, v tom porostu jsou. Je tu několik variant a možností, jak s tím zavíječem bojovat. Důležitý je zase opět termín. To znamená začít od půlky června hlídat si buksusy, jestli už ten zavíječ se mi tam neobjevil. Jinak je to takový poměrně velký motýl,
který naklade ty vajíčka a z nich se pak následně líhnou larvy a housenky, které spásají ty buxusy. Můžeme zakročit přípravky typu karate nebo decis. U těchto dvou přípravků je třeba mít v potaz to, že účinnost se snižuje s vysokou teplotou. To znamená aplikovat tyto přípravky za chladnějšího počasí, případně večer, aby účinná látka nám neprchala a netěkala vzhůru a úspěšně zasáhla ty jedince těch zavíječů, kteří tam jsou. Potom je tady systémový přípravek a to je Kareo Ultra, jak v rozprašovači, pokud má někdo jeden, dva buxusy, anebo v koncentrátu. Tento přípravek funguje systémově, to znamená, že ho nastříkáte na rostlinu, ona si natáhne účinnou látku do sebe a housenky, které následně požírají infikované nebo ošetřené listy, tak hynou. No a poslední zajímavá a velice účinná varianta je přípravek Lepinox. Tento přípravek obsahuje bakterii, která způsobuje uhynutí právě housenek těchto motýlů. Nejenom zavíječů, ale funguje výborně na obaleče, na housenky vlastně veškerých motýlů. Takže se dá použít třeba i na obaleče na jádrovinách. Výhoda tohoto přípravku je, že má nulovou ochranu lhůtu a výborně funguje právě na housenky veškerých motýlů. Aplikace se provádí tak, že postříkáte strom, případně ty buxusy, kompletně prostříknete vnitřek toho stromu a listy a housenka, která vlastně požírá ty listy do sebe, polkne bacil, okamžitě přestává její žír a následně za několik dnů hyne. Takže Lepinox, zajímavá biologická varianta. A to je pro dnešek, co se týká aktuální ochrany rostlin, vše. Těším se na příští díl a doufám, že sezóna probíhá k vaší spokojenosti. Děkuju a budu se těšit příště. Naschledanou.